Tak já jsem dneska hlavně zhodnotil podzimní část a připomněli jsme si zásady popisu přestupků a vůbec spolupráci mezi disciplinární komisí a rozhodčími a zároveň jsme se bavili i o tom, že apelujeme na kluby, aby v rámci slušnosti a férovosti poučili jak své trenéry, hráče, funkcionáře, takže jsme toto zhodnotili a připravili se na jarní část a pevně věřím, že budeme pokračovat v tom trendu, který nastal na podzim, že se nám sníží disciplinární přečiny a že hráči budou slušnější a že nebudou dostávat tolik červených karet, ale samozřejmě, když má přijít, tak jsme se s rozhodčími bavili, že je zapotřebí, aby je dávali. Ty jsi zmínil komunikaci mezi kluby a DK. Tak jak vypadá ten optimální příklad spolupráce a komunikace mezi klubem a vaší komisí? Tak ideálně, když se vůbec spolu nemusíme komunikovat, protože to není problém. Na druhou stranu je zapotřebí říct, že je ve chvíli, když ten problém nastane, tak aktivní přístup některých klubů je na místě, protože samozřejmě fotbal přináší samozřejmě disciplinární provinění a je zapotřebí se jim postavit čelem a my se snažíme být v tom jako velmi korektní a konzistentní a já se svými členy v komisi jsme nastavili nějaký trend, který se snažíme dodržovat a na jaře ho budeme držet určitě i nadále a chtěl bych možná klubům vzkázat, že ta komunikace není jenom důležitá směrem k nám, ale i dovnitř klubu a vnitřní komunikace, ať už jsou to juniorské kategorie, ať už jsou to ty seniorské kategorie, tak nám pomáhá v rámci prevence. Takže určitě ta komunikace musí jít jak směrem k nám na fotbalovou asociaci, tak i dovnitř toho oddílu. Ty jsi zde hovořil také o matchfixingu, tak jakým způsobem jsi zde s rozhodčími komunikoval? Tak matchfixing je velké téma a určitě jsme se na to koukli z pohledu prevence. Připomněli jsme jim, že je nulová tolerance pro to, aby se zapojili do jakéhokoliv matchfixingu. Znova jsme jim zopakovali rizika, který to přináší a zároveň se snažíme to osvětou jít i směrem ke klubům, protože víme dobře, že ten fenomén se týká hráčů, funkcionářů a i rozhodčích, takže je zapotřebí na všech úrovních toto opakovat a my jsme připraveni toto tvrdě trestat a pokud by to nebylo v naší kompetenci, tak předávat kompetentním orgánům fotbalové asociace, potažmo i orgánů činným v trestním řízení. Přichází jarní část, jak bylo zmíněno, která sebou přináší postupy, sestupy a následné boje o ně. Tak bude se v tomto ohledu měnit vaše práce? Nebude se měnit naše práce vůbec v tomhle ohledu. My samozřejmě vyhodnocujeme každý případ individuálně, ale jak jsem už řekl, je zapotřebí, aby jsme byli konzistentní a tam, kde to jde, tak aby jsme opravdu ty rozhodnutí dávali obdobná nebo stejná. Nicméně každý ten případ má svůj vlastní příběh, když to takhle nazvu, a je potřeba ho individuálně posoudit a každou středu během zasedání, kdy zasedáme s kolegy, tak se snažíme na každý ten případ podívat i tou lidskou optikou, ale samozřejmě pak se musíme držet předpisy, které máme v rámci fotbalové asociace. Děkuji.